Jak být dokonalá žena? No tak to se snažím zjistit už hodně dlouho. Cítím se krásně jako matka, ale jako ženská mizerně. Kurz dokonalej ženy? No ak na konci dostanem diplom, tak paráda. Martin sa vrátil asi po 10 minútach a šla som na radu ja. No bola som trochu nervózna, ale cítila som, že jej môžem veriť. Kdo je to podle vás dokonalá žena? Samostatná, pracovitá, na úrovni. Je rešpektovaná a vie si zorganizovať čas. Mít to v životě rozvržený, pracovat na sobě, zvládat všechno, co je potřeba. Chápající, otevřená k impulzům vesmíru, světa, stará se o všechny, aby byli šťastní a spokojení. A co vám chybí? Není to všechno tak, jak bych chtěla. Tak po dětech mám 10 kilo navíc. Cítím se fakt hnusně. Samozřejmě vím, že bych měla být i dokonalou matkou. Ale na to si ještě netroufám. Ne, až se rozjede firma, tak jedno dítě bych chtěla. Skončila som školu, mám červený diplom, tak si hľadám prácu, chodím na pohovory. Tak aj babička sa ma stále pýta, čo ty robíš v tej Prahe? A ja pracujem v kaviarni, no. A je to trapas. A pak přišlo to největší překvapení. Něco tu pro vás mám? Dokonalá žena to je taková, která se zajímá, milá, přirozená, vášnivá, třídí odpad. Krásná, věrná, musí mít styl a moje dokonalá žena se mnou musí ráda vařit a nebát se na motorce. Tak musí hlavně dobře vypadat. Já jsem teda dost vybíravej, ale myslím si, že ta moje ženská je docela kus. Najviac ma baví, keď vidím to zaujatie, keď robí niečo, čo má rada, keď sa usmieva. Jde o to, aby byli všichni šťastní. No a aby byla šťastná, ona to úplně odsouvá. Furt na sebe maká, učí sa jazyky, chodí na kurzy všetkého možného a odopiera si, čo ho baví. Jsme se seznámili, tak třeba skvěle tancovala. Byla pořád středem pozornosti, to bylo úžasný. A teď tancuje hlavně kolem firmy. Snaží se pořád nedělat chyby a přitom chybovat je lidský, přirozený. No ona je dokonalá, taká, jaká je. Ja si myslím, že pre mňa a primárne aj pre ňu bude najlepšie, keď sa vykašle na svet okolo a začne konečne myslieť na seba. Když se usmívá, nepřemýšlí o tom, co ještě musí udělat, aby uspokojila každýho kolem sebe, tak jak se žrání. Jo, ona je dokonalá, ale teď se sebou není moc spokojená. Myslím si, že jí chybí sebevědomí a to je chyba. Já si myslím, že byste jí to měla říct vy, ne? Bylo by asi dobrý, kdyby to slyšela od někoho erudovaného. Nechápu, jak jsem o sobě mohla tolik pochybovat. Je neuvěřitelný, že tu nejdůležitější radu mi dal vlastně můj Tomáš. To bolo to najkrajšie, čo mi kedy povedal. To bylo to nejsmutnější a zároveň to nejhezčí, co mi kdy řekl.